dnešního videa. Já jsem tady společně Killed from Venu. Můžeš se pozdravit. A dneska to bude house tour, takže můžeme jít na to. Takže začneme od tady tímhle. Takže půjdeme úplně tady na začátek. A ještě tady společně se mnou Daisy 1984, takže můžeme jít na to. Takže první máte takhle. Takže máme dnu. Tady máme dveře. To půjdeme. Takhle. Ze dveře. A tady máme takhle zelený dveře. No, ne zelený. Ale normální dveře, které už vedou do našeho baráku. Takže jdeme na to. Tady máme fontánu. A ještě tady máme svůj dům. Můj takhle vypadá. Co si o tom myslíš? Počkáme. Hej, ještě chvilku. Kolik tomu dáváš bodu? Deset z 10. A teď tady máme ten dům, což je vlastně její. A takhle vypadá. Má tady stůl, růžovou barvu a ještě tady má postel. Takže je to pěkný a dám ti například 9 z 10. A ještě tady máme ten dům, který je taký. A takhle vypadá. Tady má postel. A ještě tady máme gauč, což je ještě lepší. Tady máme sprchu a záchod. Takže ještě tomuhle bodu dávám až tolikhle bodů. Neznámý číslo, prostě 1 milion z 10. Takže kdo z nás vyhrál? Je to Killed from Venu. Takže já doufám, že se vám dnešní house tour líbil. Pokud ano, tak zanechte like a odběr a u dalšího videa se uvidíme příště. Za 20 subscribů uděláme další house tour. Tak zatím čau. Tak už se s vámi loučím a jdu.